V dnešním výukovém videu opustíme renesanční Anglii a tragický příběh dvou zamilovaných lidí a společně se přesuneme do komedického Ruska za Nikolajem Vasilievičem Gogolem a k jeho veselejším povídkám. Tak se pohodlně usaďte a můžeme začít. Nikolaj Gogol byl ruský prozaik, literární kritik a spisovatel ukrajinského původu. Působil v období ruského romantismu. V ruské literatuře je považován za zakladatele ruského realismu. Pocházel z rodiny ukrajinských statkářů. Jeho otec založil divadlo, ve kterém Gogol jako malý hrával. Zajímavé je, že hrál zásadně jenom ženské role. A také to, že ho jeho rodiče vychovávali v přesvědčení, že je zázračné a geniální dítě. Po absolvování gymnázia odešel koncem roku 1828 do Petrohradu. Tam podepsal smlouvu s místním divadlem, ve kterém bohužel nebyl příliš úspěšný. Tak byl nakonec propuštěn. Poté se pokusil vydat své básně a uspořádat výstavu svých obrazů, ale setkal se s velkou kritikou. Nakonec působil jako úředník. Koncem 20. let sbíral Gogol za spolupráce své matky lidové náměty z ukrajinské folklorní tvorby. Když zjistil, že je o jeho povídky zájem, začal na nich sám pracovat. Svou smrtí prožíval Gogol hlubokou depresi a procházel si alkoholismem, začínal pociťovat pochybnosti o smyslu činnosti svého díla a je velmi pravděpodobné, že před svou smrtí zešílel. Na jeho tvorbu navazuje prakticky celá ruská literatura druhé poloviny 19. století. Mezi díla, která napsal a Nikolaje proslavila, se řadí Večery na samotě u Díkaňky. To jsou humorné i strašidelné povídky a pohádky z Ukrajiny. Dále napsal petrohradské povídky. Dílo Mirgorod je sbírka novel. Díla Hráči a ženitba jsou komedie. A právě mezi tento literární žánr patří také sarkastická komedie, zvaná Revizor. Děj tohoto díla nám představí Wendy. Děj se odehrával v malém ruském městečku, do kterého údajně přijel revizor z Petrohradu. Hejtman společně s dalšími úředníky města mají z návštěvy velké obavy kvůli různým podvodům, které spáchali a celkově kvůli špatnému vedení města. Domnělým revizorem je ale petrohradský úředníček Ivan Alexandrovič Chlastakov, který se v městečku pouze zastavuje na cestě ke svému otci. Bydlí v tamnějším hostinci, ale nemá čím zaplatit, protože veškeré své peníze prohrál v kartách. Proto mu vůbec nevadí, že ho všichni považují za revizora. Všichni ho podlézavě obskakují, nabízejí mu peníze a hejtman mu dokonce nabídne ubytování u něj doma a chce mu dát ruku své dcery. Chlastakov se ale rozhodne odjet ve chvíli, kdy se začíná obávat svého prozrazení. Na konci příběhu přijíždí do městečka opravdový revizor a všichni si jen na hlavu klepají, jak se nechali napálit. Revizor! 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 Revizor z Petrohradu a ještě k tomu s tajným posláním! Tomáš, měli jsme svatý pokoj a teď to máme! Pro boha, kdo vám to píše? Můj přítel z Petrohradu mi píše. Milý příteli k motře a dobrodinče. Podal zprávu. Spěchám, abych ti podal zprávu, že přijel úředník s rozkazem prohlédnout ti celou gubernii a zvláště náš okres. Vydává se za soukromou osobu. Poněvadž vím, že máš jako každý nějaké hříšky tady už se mluví o rodinných věcech. A ke konci ještě píše. Tedy ti radím, abys byl opatrný, abyste byli opatrní všichni, neboť může přijeti každou hodinu, jestliže už nepřijel a nežije někde. Žije tady 14 dní na dluh a neplatí. Ty i tvůj pán v oba jste taškáři a svýmu pánu vyřiď, že je mizera. A kdo neplatí, ať nejí. Z našeho výukového videa bychom chtěli, abyste si zapamatovali, že Nikolaj Vasilievič Gogol byl ruský spisovatel, který je považován za zakladatele ruského realismu.
Dále, že společně se svou matkou sbíral lidové náměty, které odstartovaly jeho kariéru, protože o ně lidé jevili zájem. Na Gogolovu tvorbu navazuje celá ruská literatura druhé poloviny 19. století a že mezi jeho nejznámější díla patří sarkastická komedie Revizor. Doufáme, že jste se dnes naučili něco nového a zajímavého. Děkujeme vám za vaši pozornost. Smyslu své. Začínal. Golher. Jež příliš. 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 Folkrol. Co je to za slovo? Já jsem se ztratila.